Takže čo jsem prostě návazit tam našel. První let's play hru FIFA World tu společně se Satanusem. Čus. A teď se budeme střídat po polovinách, že? Po polovinách zápasu, takže první hraje Satanus, protože já jsem tam lama. Jo. Já taky nejsem žádný velký. A toto video už natáčíme po třetí. Poprvé nám to spadlo, nebo nám tam se nezobrazovalo tohle. Po druhé se nám to v půlce natáčení vyplo. A tyhle se to nějak pokazí, tak se naseru. Tak moment, já mám jen nebo to si udělám pak. Tak, jo. Takže to nepoznáš, dobré. Tak já si jenom propletu tak sluchátka, abych to slyšel. Když bys to měl slyšet ty, ale ty to určitě nechceš slyšet. No, děkuji. Tak dobré, už můžu to přetočit. Dobré, nahráváme. Co to, sakra, proč to má v očích červené? Ještě, že ta hra pořád jde, když to udělalo přesně toho. Co vypadá jak laser. Co to je? To je jedno. Možná to neuvidíte, ale... My to vidíme něco. Vy to možná nebo nemožná neuvidíte to. To vypadá jak nějaký laser. Aha, já jsem si spletl tlačítko. Dobře. Pletu jsem si trošku tlačítko. Ježi, já jsem dal X-ko. Já to hraju doma na svém gamepadu a tam je to úplně jinak. Ej. Ten laser je tam ale divný, takový taková červená čára. Moc dlouhá. Na co tím narážíš, kamo? Faul! No proto. Nebudu dělat žádný výkop. Sakra. Jo, milé jsem dal R1. Kopando, někam do prdando. Je škoda, že to nebyl faul. Přidaj, ne? To jsem zrovna nechtěl. Když tak v tomto díle si možná rozbalíme zlatý pack. Někdy v budoucnosti budu udělat možná unboxing na FIFA World, takže budu dělat ty pack. Kušujte. Tak se mi to líbí, hoši. Dneska to bude teda bez hudby, protože to nám poprvé asi spadlo kvůli té hudbě. A teď to radši necháme bez hudby. Pojď sem, pojď, dej mi ho. Ruci. Super, no. Wow. Musím si sundat šiltku. Pojď. Ne, špatně. Já jsem se teď chvíli nečuměl na obraz. Ježmaria, co jste to udělali? Cucáci. Co ti probovat cucají? Já jsem to nepochopil. Ne, to by bylo offside, já jsem nechtěl přihrávat. To jsem chtěl říct, proč jsi nepřihrál. By bylo offside. Ježišmarja. Že ty to dáváš že neprofesionálu sebe, ne? No jo, jenže to je kokocký tým jak svině. To je piči, co to je děžotný. Vůbec nevím nic, neumím to. No super. Když tak vám pak ukážem, jak se změnilo jakože logo té hry a logo týmu a přejmenování. Když tak to. To je pytla, komu jsi to přihrál, idiote? Ježišimaria, toto je fakt tým už na hovno. Bože. Uhni, vole. Ježišimaria. Ty nebo oni? Já, oni mají.
A je dobré. Tak, teď hraju já. Dobré, úplně stejné. Bude možná horší. Pane bože. Je to ty idiotský ovladač. Proč bude přihráváš, pane bože? Proto aby mě ho nesebrali. Vole. Ne! Já jsem to říkal. Kurňa. No. Chci být sprostý, nechci říct kurňa. Je tam. Jaký gol? Ty jo, ale to je divné. Že? Mě to ještě nikdy nedělalo, Ani ale taky je to ne. tím, že ten počítač má zaplý od rána. Ty jsme ho zapínali, co děláš? No ale jako, já jsem ho měl zaplý a mamka ho plásí jindy. Běž a ty mu... Ježiši Maria. To, hlídí, z toho to museli teď prasknout bubínky, vole, toto... Sorry lidi, Oh. já vždycky, když to nedá, takže když mě to někdo sebere, já už jsem nasraný, tak mě to ječím, to aj to tady satanu může potvrdit. Doteďka jsme hráli Injustice a já si vždycky, když mě ubral až moc, tak jsem zapištěl tak, že ty bubínky mi museli aj prasknout. Ty. Faul! Jo lidi, díky, toto je aj když skončí základní doba, tak to ještě bude prodloužení a možná potom penalty. Ježiš, penalty, to už rovnou mě můžu dát ten gól. Aha. Je žlutá karta. Jejich tým. Ne, naštěstí ne. Austin. Austin, ale nehodím. Oni střídají. Kdyby jako podložit. Že kop tady máš. Tak jo, máš ty. To já si taky vyměním. Squash. Tu mám ještě nějaké bronzové. Musíme. STčko, tady vyměním, pak LMko. LMko nemám, tak spojím. Ne, počkej. No. To dáme sem. Daj to RMko sem, Proč co? Proč tu máš CBčko na LBčku? protože LBčko se neměl. No, to máš blbé. Tady mám RMko, daj to tam, tak tady. RMko a tady máš RMko. LMko nemám, bože. Tak když už tady máš toto, tak to tam dáme, jo. Oko. Mě připomíná z jednoho filmu herce. Aha, já mám. Ten, kterého se tak vyměnil! Ne! Paneno Marie, nepřejte si tady být. Ten puch a ten řev. Jaký puch, já jsem se včera kupal. Ale ne, to není od tebe. Je tam gol. Ej, to nic jsem neřekl. No, Já fakt, já jsem nic neřekl, to jste jenom blbě slyšeli. on to řekl. Ne, to řekl on. Já jsem neřekl nic, já se soustředím na hru, tak nic neříkám. Jo, jasně. To vidím. To vidím. Už ale přihrali normálně. Píp! Takže jsem mu to odkopnul. Musíš to ještě udržet aspoň, nebo dát gól. No tak to se nikdy nestane, že dám gól. No to asi ne. Ne. Ježišmarja, neber mu to, ale. Ale ne faulem. Ale já jsem nic neudělal, to teď byl bud. No a teď ti daju gól, se čul, ale ze standardky. No to nic. Ne, trefilo ho do držky. A podívejte. Tyjo, 3 hráči ani jeden, jo? 4, 3. A už se salko, že to bude vlastně. To by byl pěkný, ale tyjo. A běž dopředu a nepřidej. No jež tu Tak moc! ten přidej. Co to pořád dávají za patičky? Přidaj. Jo, máš aspoň gol. A dej výkon. Počkej, to je čím? Trouhelník.
Trouhelník, ne čtvereček. Ještě jsem dal trouhelník. Jo, ale první jsi ukazovala čtvereček, ty nevíš, co je trouhelník, nebo co? Nevím. No jasně. Já vím, co to je. Jo, co? Tady to, cohle třeba. A kolik to má stran? 3. To by to asi nebyl trouhelník. Tak jo. Poločas skončil. A- Základní doba skončila, teď druhá. Opět. Vidíte lamskou hru. No, když hraješ proti mě, tak... Tak jo. A jak dlouho bude vlastně to prodloužení? Do 120 a potom budou penalty možná. Potom bude gól. Tak toto bude trochu delší díl. No, to bude dost další. Já se dávala 4-5 zápasů normálně. Kopando. Tadam. Ole! Co za rovná ukázka. Fager, Cantu. Čakačia, pita, pia. No, pojď. Maša, kakakaka. No, sakra. Au. Ne, on to leží dozadu. Hej, sakra. To je dobré, zatím. Nesmí umírat gól, nesmí. Nesmí. Víš, že se ještě bude jednou pískat, takže budeš rád aj ty? V kolika ti se bude přesně 105. toto rovnou můžeš hrát ty, že mě dá gol. No, no. Ještě pár sekund, asi tak 20 chybělo. Ještě mají rok, ale. Ještě mají rok. To. To jsem nechtěl. Co vždycky sportovně šel ve 13. Ve 13, jak jsme to vždycky hrali u tebe. Vždycky s brankářem z něj chtěl nechat. A jo, no, tak. Na? Teď se modlí. Co budu nahrávat. Tak to zase nevole, to byla nuda. Kopando. Ne, aspoň výkop. Tak jo. Kdyby ho nechytil. To by bylo. Ještě, že to tam to není tvoje branka. Jdi dopřed. No, čel. Kurva. Au. Sorry. Au. Do příštího dílu se ovládnu, nebojte se. Ty vole. Neboj, v příštím díle už to bude bez pištění. Ty, no, to jasné. To chci vidět, vole. Příští díl bude bez pištění, to ti slibuju. To se už ovládnu. To slibuješ moc. Tak kdybych, to jak, Výhra. pojď, dám ti facku na to. Tak, doufáš, ne, vlastně ještě, pokud bude mít tolik peněz, tak vám ukážem teda ten zlatý pek. A ještě 100 a to můžeme prodat bronzové hráče. Pár bronzových hráčů. To prodáme ty, To jsem nechtěl. Ne, musíme takto, čumsa. Tak. Neumíš to. Teď dáme My Club. tak teď to dělá Satanus, ne já. Kurva, nesmí říct. Jde to vidět. Počkej, pojďme se, ale nemám LBčko. Cože nemáš? LBčko listy nemám. Jo, počkej, tohoto... Tak. Tak, a počkej, ještě se podíváme na to LBčko, jak jsi chtěl. RBčko. A my chceme LBčko. Počkej. RBčko. Ne, to nebylo píši, to je jedno. Takže, tak. LBčko, CMko, CBčko. CDMko, ty vole. Jo, je tam těž. CM, GC, CM. A co vlastně hledáme? LB. Nemám. Proč až tady vzadu? Nevím. CMko. To můžeme dát. Teď je připomíná českého hráče, teď co? Tak, to už dělám. Tak, takže shop. Shop, tady Gold Packs a tady
Yes. A máme tady 12 nových věcí, takže máme tu tady CDMko, další CDMko, a STčko. Tčko. Tady máme pak smlouvy, Ukaž, trénink a tady. Ukáž, tady máme stadion. Start. To ti aktivujeme. Chceš takový znak? Jo. Počkej, jo, počkej. Počkej, to se potom ještě podíváme. Tak, Máme, jo, a já ti... To se ti tam nevleze, kamo. to prodaj. Za 77 korun. Nechtěl bych. Tak. A ještě ti ukážu. Ještě vám ukážeme, jak si změnit teda. Takže, jaký chceš znak si vyber. Orzeno. Teda, tady to vol něco, kde ten ptáček. Dole. HomeKit. Čekaj, tady máš ještě jednu řadu. Tady. No, ještě tam je. A to je tento zelený. Dva. Dobře. A Evej. Počkej. Aha, Taky to nějaký máš- zelený. Ne, to aby si to rozlišovali. Tak. Tak. Tady ten černý. Tento? Ano. A míč? No, jeden. Tam jenom jeden. Stadion. Stadion to ten má. co máme. Ukáž ještě ty znaky, co tu máš. Tyjo, tenhle je hezký. Nebo tenhle taky. Uká. Počkej. Takže jedno. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud můžete to zanechat like na tom našem kanále, pokud se vám video nelíbilo, můžete dát dislike a pokud se vám líbí náš channel teda, tak můžete dát odběr a uvidíme se u příštího dílu, teda videa na FIFA World, takže uvidíme se u příštího videa. Čus!